Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je netradičně v pátek podplukovník v záloze Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze Zamíje. Tak. A protože jsme jako téma dali hlavní téma, první téma, infiltrace policejních jednotek na tu demonstraci na Staroměstském náměstí, vracíme se k tomu po takovém delším času proto, že těch zájemců o vystoupení u nás v rádiu je tolik, že to mám vždycky už na týden 10 dní obsazené, ale ono není v podstatě není vůbec na závodu, abychom se k tomu nevyjádřili znova. Vy tam máte mezi sebou i zpravodajce, i lidi, kteří umějí analytiky, umějí analyzovat. Já jsem četl hned bezprostředně potom to tvoje vyjádření. A tak mi řekni jenom, Ivane, jakým způsobem jste na to vůbec přišli? Teď pouhou analýzou, nebo máte nějaké kontakty ještě pořád? Já vím, že to nechci říct úplně na rovinu, to je jasný, ale... Tak nejdřív dobrý večer všem, kteří nás poslouchají. Ježíš, promiň. Zvláště teda... Já se rozjel. Ty se rozjel, ano. Je vidět, že jsi plný energie. To už dneska jen tak vidět není. Zvlášť si teda pozdravit lidi, kteří tuto znělku, kterou ty už tady máš po léta, mají i jako zvonění ve svém mobilu. Takový lidi jsem potkal a strašně mě to potěšilo, tak tyhle ty lidi, jestli mi dovolíš, zdravím zvlášť. Ano, tato znělka už je tady víc jak 6 let, protože už jsem jí měl tuto znělku na tom minulém vysílači a převzal jsem ji, protože to byla moje znělka, no takže už ji mám opravdu hodně dlouho. Takže... Už se šíří i ta znělka mezi lidmi. Nejenom pověst o tobě. Tak to je dobře. Takže těm infiltrátorům. No. Prosím tě, tohle to vzniklo z normální, logické, poctivé, dlouhodobé, stabilní analýzy. Hmm. Prostě, když si vemeš celý vývoj, jaký byl tady, co se týká různých demonstrací, tak za poslední zhruba rok a půl nebyla žádná vlastenecká demonstrace. Všechno tohle to bylo rozbito, rozehnáno, organizátoři, kteří byli v té době jako akční, tak byli nějakým způsobem odtlačeni do ústraní, ať už ekonomicky nebo různýma dalšíma tlakama. A pokud se někomu něco podařilo udělat, tak to nestálo za nic. Přišlo období milionového chlívku a najednou obrovský demonstrace. No samozřejmě oni na to měli prostředky, management, know-how. Bylo to profesionálně připravené. A to velkou propagaci v ČT. No jasně, to všechno patří k tomu. Bylo to profesionálně připravené na úrovni, stálo to spoustu peněz. Hmm. Jo? A spoustu úsilí. Nicméně jako svůj, prostě co to mělo udělat, to udělalo. No neudělalo. No takhle, byly ty demonstrace, byly. Byly, ano. Že co to udělalo s národem, to už je potom druhá věc. Ale oni svoji práci odvedli kvalitně, profesionálně. A najednou se tady objevili nějací lidé, kteří v podstatě do té doby nikde se neobjevovali, ano. Protože řekněme si otevřeně, tady ta scéna těch opozičních nebo řekněme vlasteneckých sil je velmi úzká. Tady známe všichni všech, každý každýho. Jo? Ať už to máš od Karla Janku přes, já nevím, koho teď, abych na někoho nezapomněl nebo někoho zbytečně nevytáh, nechci jmenovat, ale prostě se známe. Řekneš jméno a říkají, jo, toho jsem potkal, s tím jsem mluvil, ten, jo, dělali mnoho, jsme spolu mnoho, tohle nebo tohle. Mnoho z těch organizátorů se jako známe velice dobře, tak ano. A ještě navíc, jo? Tak, osobně. Osobně. A najednou se tady objevují lidé, kteří jsou úplně neznámí, o kterých, ne, že by, já nevím, tenhle ten se mi nelíbí, s Pepou nemluvím, na Karla jsem se naštval, Franta je naštvaný na mě, ale tohle to jsou lidi, kteří vůbec neznáme, kteří vůbec se tady neto. Kde se vzali? A v době, kdy jsou maximální restrikce, kdy lidi musí stát 2 metry od sobě, jim povolí demonstraci?
prostě, aby jsme zorganizovali předtím demonstraci, já vím, co to bylo za úsilí, jsem se na tom podílel. Jo? Takže vím, že to není jen tak. A když ten magistrát nemusel, tak to nikdy nepovolil. A najednou tady je to povolený v době, kdy mají všechny páky na to, aby to zakázali. No tak to bylo samozřejmě divný, tak jsme to začali analyzovat. Ale navíc v době koronáče, že jo? No jistě. Ano. Jo? Takže jsme to začali rozebírat, hledat, zjišťovat, zná někdo ty lidi, nezná ty lidi, co to je, co chtějí, jaký mají program, co tam chtějí říct. Protože že jsou proti rouškám, to je sice hezký, proti rouškám je 80% národa a přitom 80% národa roušky nosí. Protože musí. Protože musí, jo. A dokonce už policajti přistoupili k tomu, že ty, co roušky nenosí, tak jim dávají tu maximální 10 000 pokutu na místě, co jim dovolil Hamáček, co jim povolil. No, už to dávají. Už to dávají, ale pokud člověk je znalej, tak ji nezaplatí a nechá si to napsat, protože je to nevymáhatelný. I když teď se nechci hádat, když je vyhlášený stav nouze, jsou to jiné podmínky. Jsou. Jo, to teď bych do konfliktu radši nešel. Protože nevím přesně, co všechno je povolený a co ne, protože se to můžou všechno. Protože jo, v tom stavu nouze jsou tam změněné věci a oni do toho vnášeli nějaké další věci. Nehledě na to, že dneska vymahatelnost práva je nulová, o tom taky si můžeme když tak popovídat, protože já teď osobně s tím třeba bojuju taky, ale to je takové vedlejší. Takže na základě toho jsme to začali analyzovat a zjistili jsme, že jediný, kdo tam prostě je, takový, který vyčnívá, který je symbolem vlastně toho našeho odporu a navíc je to symbolem ozbrojeného odporu, toho základního práva a základní povinnosti, který muž má, to znamená, to byl Marek Obrtel, velitel z Národní domobrany. On je symbolem toho, že prostě muž má ve své rodině, ve svém státě, jako muž mít tu ochranářskou povinnost. To znamená, on by měl, každý muž by měl mít schopen bránit svoji rodinu, měl by umět tyhle ty věci. To je, když vynechám sebe, vynechám Iva Gece, tak to je Marek Obrtel. A Marek Obrtel byl jediný vlastně, kdo tam byl takhle zvaný. No, já vím. Takže to bylo podezřelé. Tak jsme to začali zjišťovat, co a jak dál. No a samozřejmě, protože jsme monitorovali situaci, tak jsme zjistili, že nám do Prahy přijíždějí lidé, kteří se tváří jako domobranci, jako velký fotbaloví fanoušci, ale přitom na to nádraží ho přivez policejní vozidlo a s policajtem se rozloučil velmi přátelským způsobem a ten ho naložil do vlaku. Takže to byla služební cesta. Jo? No. Takže i ty provokatéři nebyli jenom praští. I ti byli svežení z celé republiky. No protože ty prasky by mohl někdo praskej poznat, no, tak se to musí dělat takhle. Ano. Jo? Takže my jsme už v 11 hodin měli dostatek poznatků o tom, že prostě je to provokace, že tam k něčemu dojde. No a jediný cíl, který tam z toho vylez, byl Marek Obrtel. Takže ještě se mu volal do vlaku, říkal, neblbni, zmizni tam odsaď, ty seš jako cíl. Jo? Ty prostě budeš mediálně určený, až ty vylezeš na to, tak to někdo spustí. Jo? Vlezeš tam, řekneš ahoj, oni řeknou ahoj a někdo řekne ano, on tady teďkonc dal povel k tomu, že tady bude násilí a udělá se to mediálně tak, že už mu to nikdo neodpáře. Čímž by mediálně znemožnili nejen Národní domobranu, ale všechny domobrance, by zbývaly zemský domobrany i moje vojáky. Prostě všichni ti, kteří chtějí bránit vlast, bránit to, tak by byli tímhle tím způsobem diskreditovaný. Ano. No, tak s Markem jsme to probrali, on si to ještě ověřil, rozhlíd se, no, vylez v Praze na nádraží a tam ho hned, jak se to řekne, lustrovali, tam už na něho čekali. No, takže blbej taky není chlapec, takže si to spočítal jedna jsou dvě. Prostě z nádraží zmizel a šel psát článek honem rychle za tepla, aby se objevil v tisku dřív než to. No a na tom
staroměstském náměstí, tam prostě na něho čekali, by tam věřili, že dojde, protože z toho nádrží to není tak daleko. No, nedošel. Takže to pak ukončili. Velice rychle to ukončili, protože prostě tam čekali, kdy už, byli všichni natěšeni, jak se tam Marek objeví. A další věc, Ivane, co mě zarazilo, já jsem tam nebyl, ani jsem tam nechystal se jít, protože já jsem si zjišťoval, kdo je zatím, a dostal jsem mi nějakýsi hon, a když jsem si šel na jejich stránky, tak tam sice píšou všechno možné, ale není tam jedno jediné jméno, kontaktní jméno, kromě tiskové mluvčí. A tisková mluvčí mi napsala dopis, mail, kde žádala omluvu Svobodného rádia, že jsme prý v našem vysílání řekli, že tu demonstraci na Staromáku organizuje Milion chvílek. A takže já jsem, nebyla to pravda samozřejmě, já jsem o ty demonstraci dopředu ani nevěděl, já jsem se to dověděl přímo v přímém přenosu ve vysílání, takže jsem to taky řekl, že o tom nic nevím, ani o pořadatelích, natož abych říkal, že to pořádá Milion chvílek, což se dá lehce zjistit z archivu. A tak jsem jí teda napsal, že požaduju já omluvu za napadení a tak dále, no samozřejmě nereagovala. Ale už to, že tam nemáš jedinýho kontaktního člověka, jenom jakousi tiskovou mluvčí, která může být i zaplacená, to nemusí být ani člen, tak mi to bylo podezřelé, proto jsem říkal, je to nějaký divný. Ale zeptám se tě. Oni ti policajti, Ivane, mají dlouhodobě nalinovaný takové notičky, podle kterých jedou a neměnějí je. Včera tady byl Tomáš Vandas, který se tam šel na ten Staromák podívat. A říkal, my jsme měli štěstí, protože ty projevy až na jeden, nějaký jeden, to bylo úplně strašlivý, něco hroznýho. Potvrzuji, já jsem to slyšel celý, takže to strašný bylo. Takže odešli dřív, než to zavřeli. A teďka, Ivane, oni tam řekli, ty policajti, uzavřeli všechny východy z náměstí a do megafonu řvali opusta náměstí. Ty lidi neměli kam. Nepřipadá ti to něco? Je to jednoznačně schéma na to, aby zavládla mezi lidma panika, aby ty lidi začali šlapat jeden po druhém, aby tam začali se mlátit mezi sebou. Ale z historického hlediska. Jak se k tomu dostanu? Jo? To znamená, vytvoří se panika, a pak už se neví, kdo koho mlátí, kdo koho nemlátil. Získá se spousta filmového a dalšího propagačního materiálu, který se pak dá jakýmkoliv způsobem použít. Tenhle ten způsob na to, aby se vyvolala panika, strach v těch lidech. Normální ten živočišný strach, kdy prostě už máš potom zatemnělej mozek, nevíš, co děláš, chceš jenom zachránit holej život. Je velmi účinná, už v podstatě za soudruha Goebbelse se s tímhletím pracovalo, když odneři chodili vychovávat německý národ. Pak se to samozřejmě v dějinách používalo dál, použilo se to v 89., použilo se to, tak, chtělo se to použít i ve 14. na Hradčanském náměstí, kde musím pochválit své chlapce a dívky, že tomu tam zabránili tím, že tyhle ty provokatéry v podstatě eliminovali, že nemohli napadnout policajty, aby policie řekla, my jsme byli napadení a proto jsme to tady vymydlili. A to, jsem rád, že můžu zase pochválit, když je to po takový dlouhý době, ale prostě čím jsme dál od té události, tím víc mi dochází, jak to bylo významné, to, co se tam prostě událo. Že to bylo taky připravené. To bylo taky připravené. Tomu. Prostě jedou podle, mají nějaký manuál, který se naučili, já nevím, ve třetím ročníku školy řízení demonstrací a ten prostě se oprašuje s malejma změnama pořád. Takže tak máme ten Staromák. Na dalších dvou demonstracích, o tom byl 18. ten Staromák 18. října. Na dalších dvou demonstracích, které byly, aspoň co já jsem viděl, tak to, nebo tři byly potom dokonce ještě, tak to bylo 28. října, bylo to na náměstí Republiky, tam tomu se taky chci potom jako vrátit, bylo to na Letecký pláni a bylo to na Klárově.
ty lidi přecházeli, protože to bylo postupně, aby mohli přecházet. Na tom náměstí na republiky zase projevy hrozný, jo. Ale tam mě zarazila jedna věc, Ivane. Tam byl člověk, kterýho policie upozornila, že nemám proužku a že to je nařízení vlády. Nařízení vlády se nám nemusí líbit, ale musíme to respektovat. A ten člověk se s tím začal hádat, no a pak jsem viděl fotografie, jak na něj ty policajti zaklekli stylem amerických policistů na toho, na toho chudínku, gangstra a feťáka Floyda. Jo. Klečili mu na krku a na hlavě. Zeptám se tě, Ivane, neměly by se tyto praktiky zakázat a trestat ty policajti za to, že takhle klečejí na tom, když jich tam na něj bylo pět? Tyhle praktiky se učí už na střední policejní škole. Učí se už několik let a neučím dlouho. Nemůžu říct, že to je otázka desetiletí nebo kolik, ale každopádně v americké praxi se to používá desítky let, tenhle ten způsob. Není to nic, co by nebylo neobvyklého. Ten člověk, pokud není sfetovaný, tak ano, je omezený na pohybu, protože když udělá jakýkoliv špatný pohyb, tak se začne dusit. Ale to se dusí proto, protože se kroutí. Protože ale to je přirozená obrana každého živého tvora. Ano, když ti nasadím pouta, tak buď je budeš mít normálně, anebo si je utáhneš do krve. A do krve si je utáhneš, protože s nima budeš kroutit. Ano, to je něco jiného, když mi nasadíš pouta. Ale když mi sedne, klekne na krk, to je to tež. Tak je to neskutečné lidské ponížení. O to žádná. Navíc, když tam je těch policajtů na toho jednoho člověka pět. Já nevím, jestli se s nima pral, ale já jsem neviděl z toho závěru. Nevím, ale mají to takhle... Mně se to nelíbí zkrátka. Může se ti to nelíbit, ale je to normální zavedená praxe, to znamená, že je někde v nějakých směrnicích, kde se to ty kluci učej, aby to takhle dělali, aby ten dotyčný sebou nemlátil, aby 120-kilový chlap neutek 60-kilový policajce, která ho tímhletím způsobem drží. No tak ten policajtky tam nebyli, tam byli jenom chlapci. No jo, rozumíš mi. Je to prostě, je to chvát nebo pozice, kdy prostě i při takovýhle rozdílu vah a řekněme stejnému výcviku, ten, kdo leží, tak se z toho nedostane. No to nedostane. Jo? Ale navíc vždyckých je tam víc. Já ti to neberu. Já ti jenom říkám, že prostě se to učej. Mají to naučený, mají to jako jeden ze základních matů a chvatů. Ano. Takže policie pomáhat a chránit. Jo, ale když to bude namachrovaný feťák, tak buďme rádi, že ta policajtka to umí. Jo? Já ti věřím, že v tomhletom okamžiku se ti to nelíbí. Mně se to taky nelíbí. Mně se to nelíbí v žádném okamžiku, protože říkám jednu věc. Jestliže i na 120-letého chlapa, 120-kilového chlapa, který bude mít sebelepší výcvik, přijde 5-6 chlapů, kteří jsou taky namakaný, taky s výcvikem, no tak mu ty ruce skroutěj do zádu, daj mu ty pouta a nemůže nic dělat. Ne, oni s ním mrsknou na zem a kleknou si mu na krk. To je jenom výraz ponížení, podle mě. Na tom krku má ležet do té doby, než mu ty pouta nasadí. Jo? Na druhou stranu jsem zase viděl zákrok, kdy ty policajti ho normálně čapli asi 3 a dali mu ty ruce dozadu a tam mu zacvakli pouta. Hmm. Ale neklečeli mu na krku. To záleží na situaci. No, já zkrátka tohle to... Já ti chápu. Já ti chápu. S tím smířit nemůžu. No. Ale další věc, na tom jak na tom náměstí republiky, tak i na té Letné a no, na Voklárově nemluvím, tam to bylo úplně ujeté. Ale Ivane, ty seš rozumnej chlap. Nelíbí se ti to, co tady u nás máme. Ale teď v tuhle dobu volal by si vehementně po pádu vlády. A teď nemyslím na COVID, k tomu se dostaneme, ale myslím na situaci, v které Česká republika je a to, co nám hrozí. Tohle to je na dlouhý rozbor. Já vím, ty chceš po mně slyšet říct, že je to kravina. Ano, z pohledu toho, jak jsme na tom teď v tomto okamžiku, teď ještě v tomto okamžiku je to kravina.
Za 14 dní už to nemusí být. Za 14 dní už to může být dobře. Až to bude dobře, tak já tak na to budu. Ale teďka, kdo, kdyby opravdu padla vláda, kdo najen místo toho premiéra? Umíš si představit, že by nám vládnul Petr Fiala z ODS, nadšený vítač sudeťáků, nebo Ivan Bartoš, který je řízený svým vedoucím partaje světový a evropský muslimem? A navíc, víš co, já jsem přesvědčený, že kdyby se dostal k moci Petr Fiala, tak ti garantuju, že by se, co nevidět, zrušili Benešovy dekrety a nastalo by něco podobného, co v 38. roce. Zase by vyháněli český lidi z pohraničí. Sudety jsou německý název, ten si vymysleli henleinovci. Sudetendeutsch. Ale jako jižní Německo. A to si ty lidi neuvědomují teďka? Já nevím, ale každopádně teď ještě ne, ale příští týden to třeba už může být dobře. No pokud by ta situace nastala taková, že by se stalo něco, co by tomu nahrálo, tak, pak to je legitimní, ale já hodnotím situaci teď v té současné době. Tak, protože teď ještě pořád nad celou Evropou vládne Deep State. Na tom se shodneme. Ten tahá za provázky. To znamená, všichni lidi, kteří dneska jsou u moci, i potenciálně, kteří se můžou dostat k moci, jsou lidi prověřený a dosazený Deep Statem. Jeden jde trošku víc doleva, druhý jde trošku víc doprava. Nicméně všichni... To je kolorit. To je kolorit, přesně tak. Všichni jsou řízený z jednoho centra. To souhlasím. Jo? A v okamžiku, kdy se podaří odříznout tenhle vršek, v první řadě ty lidi začnou, ty, které jsou ty loutky, které jsou tam dneska nahoře, a jedno, jestli je to Babiš, Primula, nebo to, všichni jsou řízený z jednoho toho. Akorát, že někdo se víc cuká, někdo míň. Nicméně ten hlavní směr držej, protože prostě... Ano, držej. Ten prostor k manévrování mají úzký. Tak najednou tyhle ty lidi nebudou vědět, co mají dělat. Protože oni jsou naučení jenom provádět rozkazy. Oni nejsou naučení myslet a nést vlastní rozhodnutí. Oni nemají tu vizi, oni neumějí koukat dál, co by vlastně chtěli. Oni jenom plnějí příkazy. Příkaz. Je to vidět na hnutí ANO a Andreji Babiši, protože oni v podstatě nemají žádný program. No. Tam žádnou vizi, která by táhla ty lidi, tak tam není. Oni ty lidi ho berou jenom proto, že jim slibuje vyšší důchody a já nevím, co ještě. Ale Ivane, řekni mi jednu věc, prosím tebe. Co by se muselo stát, aby tenhle vršek od toho Deep Stateu byl uříznutý? Já si nedovedu představit situaci, která by k tomu mohla vést. To by... Je to jednoduché. To by musela vypuknout válka. Nemusela by vypuknout válka. Stačí, když Trump obhájí svoji pozici a docílí toho, že Obama, Clintonovci a Soros a všichni tyhle ty lidi si sednou za mříže. V okamžiku, kdy je posadí za mříže, kdy jim utne ekonomický vazby, který oni mají, včetně Gatese, včetně těle těch lidí, tak najednou všechno tohleto se sesype jak domeček karet. Ano, to máš pravdu. To taky, přestane fungovat. Celá ta hysterie kolem covidu a najednou zjistíme, že covidu je tisíce a jsou tady postaletí a jsou v podstatě, říkáme tomu, protože každý ten covid je jiný a mutujou a to, takže ne, to... COVID, koronavir. Koronavir, pardon. Takže nakonec zjistíme, že my tomu říkáme chřipka jedním názvem, protože je to jednodušší a začnou se... prostě tlačit lidi, aby skládali účty. V tom okamžiku, ale musíme mít připravenou něco, tady partu, která bude schopná ten stát znova postavit na nohy. A to bude problém. A to bude velký problém, protože ne, že by ty lidi tady nebyli, oni tady jsou, ale nejsou mediálně známí. Jo? A média úmyslně lidi, kteří mají potenciál, to znamená, jsou to vlastenci, svojí prací, svým životem prokázali, že jim jde o stát, že jim jde o náš stát, o náš národ,
Tak tyhle ty jsou vytlačování z médií. Záměrně, ano. Záměrně. Takže ty se objeví akorát tak u tebe, anebo na vysílači. A to je všechno. Nic jiného tady není v celém tom našem prostoru. A z těch lidí se to poskládá dá. No ano, to by se dalo poskládat, ano. Takže, ale musí se k tomu vytvořit prostor, musí se dostat zpátky. V médiích se teda jim musí udělat prostor, musí oni představit nějaké ty svoje vize. Chce to čas a pak se můžou ujmout vlády. Takže to ano, postavení toho... V tom případě potom pád loutkový vlády by byl na místě. Ano. Pokud by se tohleto stalo, pokud vyhraje Donald Trump. Tak. A udělá to, co si teďka říkal. Pozavírá ty šmejdy. Pozavírá ty šmejdy. No ono, abych jako to řekl úplně na rovinu, žádný prezident na žádném státě na světě, který je v prvním volebním období, tak si nedovolí dělat nezvratný zásadní kroky, protože by mohl tam už nebejt zvolen. A každý prezident chce zvolen být. A proto ani ten Donald Trump, to měl hrozně těžký, tak ale nedělal zásadní kroky právě proto, aby si nezabřel vrátka k tomu zvolení. Vidíme to i na prezidentovi Miloši Zemanovi, i v tom negativním smyslu slova. Protože on teď je v druhém volebním období, už to má v podstatě za pár, že jo, za 3 roky. A už si nechce pálit prsty. A tak nechce si pálit prsty a dělá i některé prohlášení, které mi... Jsou na pár facek. Přesně tak. Ten Trump by proto totiž ta hysterie taky. Ale zeptám se tě jinak, Ivane. Já jsem slyšel jednu, jsem četl, neslyšel, ale četl, že jak Joe Biden, tak i Donald Trump už prohlásili, že v případě, že prohrají volby, tak neuznají výsledky voleb. Jeden i druhý. No to vede. A na druhou stranu jsem četl, že se tam už teď vytvářejí ozbrojené bojůvky, jako i domobranecký, z jedné z té republikánské strany a i demokratické. Ať už dopadnou ty volby jakkoliv. Neobáváš se, že tam vypukne opravdu, ale vypukne válka mezi těmi dvěma póly, mezi těma demokratama a republikánama, přes tyhle ty bojůvky? No, Sorosova nebo Bidenova strana má vypěstovanou Antifu. To je celosvětová organizace, která má vojenský výcvik, má i výzbroj, jsou připraveny. Zaplať pámbu, v Americe pořád je kult zbraně. To znamená, každý normální člověk, každý farmář má pověšenou pušku doma na zdi. A od malinka jsou ty kluci vychovávaný v tom, že zbraň se používá k tomu, že se z ní střílí a umějí to používat. Proto ve státech, které jsou zemědělské, kde ještě má většinu ta normální, řekněme, katolická nebo křesťanská, protože tam jsou spíš protestanti než katolíci. Křesťanská, lepší slovo. Křesťanská, bílá křesťanská komunita, když má většinu, tak tam je pořádek. Tam ta Antifa nemá šanci prostě dělat bordel, násilnosti a ten... To, co vidíme, jo? Zapalovat baráky, vykrádat, bourat sochy, vykrádat krámy, demolovat to tam. To jsou, teď to možná přeženu, ale když se na to koukneš, tak to tam vidíš jenom ultralevičáky, na Antifu a černochy. Ano. Jo? Jak tam rabujou. Někdo mě může třeba našknout z rasismu, ale když si vemeš, když tam byla Katrina, to bylo v New Orleans. Ano, New Orleans. Zaplavila půlku města. Ano, ne, skoro celý. Tak, protože se to město vyklidilo, že lidi museli pryč, tak kdo tam raboval? Většinově z 90% černoší. 99% bylo černých, jo? A Hispánců. No, ale to byli i policajti černí mezi nimi. Ano. Jo? Takže ať mi někdo říká něco o rasismu. Jo? Prostě... 99% rabujících, máš pravdu, byli, já jsem o tom čet statistiky potom, byli černoši a hispánci, i policisti tam rabovali, černoští a hispánští,
A pak tam bylo opravdu 1% těch bezděláčů, bezdomovců a těch individuí bílýho, kteří se na tom přiživili. Ale faktem je, že tam byl dokonce zastřelený při rabování černovský policajt, přesně tak, jak to tenkrát prezident vyhlásil. Jo. A my jsme zase viděli, podívej se, když byl zatopený Karlín, tak tam jezdili na lodičkách taky ta naše hnědo-česká entita a vykrádala tam baráky. Tam nebyli Běloši, tam byli, nebo Češi, tam byli naši hnědočeši. Takže to ano. A taky ještě se tě zeptám, ty jsi říkal velice správně, že ten především jich, venkovský jich, že si to tam nedovolejí tyhle ty lidi. Ale ono to je vidět, tam, kde vládne guvernér v tom státě, demokrat, nebo město, republikán, tak je tam pořádek, je klid. Ano. Ale tam, kde jsou demokrati, třeba Seattle, no tak tam je to hrozný. Ty taky už se dostali i do střetu s Trumpem, který řekl, že buď si to tam srovná ten guvernér, anebo on tam zasáhne armádou, protože guvernérovi podléhá Národní garda a armáda je v kompetenci prezidenta. No jo, jenomže oni mají v ústavě napsáno, že podle nějakého zákona z roku 1805, tam je jeden jediný případ, kdy smí armáda Spojených států zasáhnout proti vlastním obyvatelům. A pokud by tenhle ten zákon nebyl naplněn z roku 1805, no tak by ten Trump ten příkaz dát nemohl. Takže tohle to se bude řešit po volbách. Jo? Protože ať jeden, tak i druhý řekne prostě těm svým, že on s tím nesouhlasí. Z naší strany neoficiálních průzkumů, které jsou z vnějšku, má Trump podporu zhruba 80% obyvatelstva. On má podporu i černých. Ano. On má podporu černochů, který chodí do práce, který prostě jsou integrovaný, který jsou normální, slušný, se kterýma se dá žít, bydlet. Tak jako máme Cikány, se kterýma se dá žít, bydlet, kteří mají vzdělání a kteří chodí do práce. Takže tyhle ty lidi podporují Trumpa. Takže bude to zajímavé. A proto říkám, v okamžiku, kdy Trump zvítězí v těch volbách a jednoznačně šáhne, ale legálním způsobem, on si dává sakra pozor, aby ho někdo někdy zpětně po letech nenašknul z toho, že zneužil nějakou pozici, on tvrdě dodržuje zákon, tak ten pořádek udělá. Takže ten pořádek se musí udělat nejdřív ve Spojených státech a pak se může dělat u nás. Jasně, protože ano, už jsme tady o tom hovořili s někým, nevím s kým, že v podstatě volby prezidenta ve Spojených státech významně ovlivní dění ve světě. V celém světě. Ale teď mi řekni ještě, teď se jde na další téma. Náhorní Karabach. Dneska jsem četl, že tam je město Suší, který je takový, je to pevnost, bývalá středověká, a byla to pevnost, kterou Arméni vždycky uhájili. A teď tam na ní je sousedinej útok, už dobili spoustu území, ty Azerové, a za pomoci samozřejmě turecké armády, za pomoci džihadistů navezených ze Sýrie a z Libye. Ivane, jak ty se díváš na problém Náhorního Karabachu? Já totiž mám smíšený pocit, abych se ti přiznal. Jednodušší otázku to nemáš? Mám, jestli ještě letos bude trošičku lepší počasí. Ano. Veme to vývojem dějin. To je území, které kdysi dlouhodobě původně obývali Arméni. Expanzí turecké říše nebo osmanské říše, která se expandovala nejenom do Evropy, ale samozřejmě i tímhletím severním a pro ně východním směrem, tak se cpali i tam. Azerové jsou turkický kmen, který se dostal tou rovinou kolem Kaspického moře. Dneska už je to v podstatě tam, kudy oni šli, tak dneska je tam zase, to je sever Iránu, jak se ty hranice různě posouvaly. Nicméně to jsou ty osmanští nájezdníci, kteří tam prostě zůstali. Oni jsou tam několik generací. Jo? A tím, že
Arméni, jak ustupovali, ustoupili do hor, tak jsou tam prostě různé enklávy, které jedny jsou azerbajdžánské, některé jsou arménské, je to tam různě potom. A samozřejmě ty lidi nemůžou na sebe koukat nějak vstřícně, protože to území bylo dobyto a bylo to dobyto opravdu hnusným způsobem. Osmani dobývali území i celou Malou Asii tím, že je to takzvaně přebírali na čisto. Vybíjeli místní obyvatelstvo. Vybili muže, znásilnili ženy, pobili děti a ty ženy potom hrůzným způsobem znetvořili a pozabíjeli taky. Oni tam nebrali zajace, oni to etnicky vyčistili. Tam nezůstal kámen na kameni. A to tež se děje i tam v těch dobitých vesnicích a městech, ty jsou evakuovaní, ty lidi utíkají a pokud ty města a vesnice, co dobili ty Azerové, tak jsou rozbitý, rozstřílený na mraky a ti lidi, kteří tam zůstali, tak jsou stříleni. Dokonce ty džihadisti jsou na to videa, ty zajatý lidi, kteří Arméni... Jemu řezávají hlavy. Ne, střílej je kulometama. Já jsem viděl kulometama. Jo? No, to je méně práce to dá. Než uřezávání. Než uřezávání. To se řeže ve Francii zase. No, to se dělá hlavně tak, aby to bylo vidět na videích, aby jako vzkaz to posílali. A ještě mají takový dobrý zvyk, že když dokazují, kolik pobyl těch Arménů, tak jim uřezává uši. Jo, že předkládá uřezané uši, aby mu věřili, že si nevymýšlí. Takže ho ještě zohavení mrtvou. Ale Ivane, ten vůdce Arménů se tam dostal na základě barevné revoluce. Teď jsme se dostali dál. To jsme v tom dějinném rozporu. Jo? Před 3 rokama proběhla barevná revoluce v Arménii, kde se dostal v podstatě tím samým způsobem, jak se dostal Porošenko k moci na Ukrajině, se Pašinjan dostal k moci v Arménii. Jo? Byla to práce hlubinného státu přesně podle toho schématu barevných revolucí. A on tam v podstatě, dneska už je to jasný, už to říkají politologové naprosto nahlas, on splnil svoji úlohu v tom, že přivede Arménii k válce s Azerbajdžánem. K válce s Tureckem dojít nemohlo, protože tam stojí armádní sbor ruský. Ten tam stojí od začátku, co byla Arménie, co se rozpadl Sovětský svaz a tím pádem na území Arménské socialistické republiky vznikla Arménie, tak stejně tam zůstala, tam, kde stál kontingent sovětský, tak zůstal ruský armádní sbor, protože Arméni všichni věděli, že to je z hlediska půdu sebezáchovy, jestli chtějí přežít, tak jim nic jiného nezbývá. Takže jsou tam na základě nějaký smlouvy. Tam jsou na základě smlouvy, která je fousatá, je z roku 89-90, to prostě celé té doby. Uvědomme si, že Arméni tak jako symbolem naší státnosti je hora Říp, tak symbolem arménské státnosti je hora Ararat. Ale ta je v Turecku. Hora Ararat je od dob první světové války už v Turecku. Aha. To je jeden z důsledků genocidy Arménů, kterou Turci provedli. Ano, jo? Ta první světové války, ano. Takže oni tyhle ty zkušenosti prostě oni mají živý. To je v podstatě ty zkušenosti, které my máme s Němcema, které jsou podobné, tak oni mají podstatně živější, protože my je máme hloubš v dějinách. Ta germanizace přece jenom u nás procházela ne až tak krvavě. Jo? I když taky je to systematický tlak po několik století, tak u nich je to taky po několik století, ale výrazně krvavějším způsobem. Jo? V těch podmínkách vytvořit podmínky k tomu, aby z nich konflikt je strašně jednoduchý. To je, jak když chodíš se zapalenou cigaretou v prachárně plnou toho střelného prachu. No, ale já jsem se chtěl dostat k tomu, jak to teďko řešit? Ten Pašinjan se odvrátil od toho Ruska a začal nadbíhat Američanů. On byl od Američanů dosazen. No, byl do těmi revoluci, takže on plní svoje úkoly. On plní svoje úkoly, jeho úkol tam bylo rozpoutat ohnivý konflikt. Jehož teď jezdí po Evropě
A oni, a žádají o pomoc, no? Ale oni mu vždycky řeknou, no, musíme to řešit, mu to, ano, je to špatný, musí se jednat. No, protože, protože i Evropa je řízená z toho samého centra, který to centrum vyvolala tu. A jestli jsi slyšel posledního Pjakina, to už je skoro 14 dní, tak on to tam popisuje s tím, že jeho úkolem je vyvolat takovou válku, že to nepřežije ani Azerbajdžán, ani Arménie, že se navzájem vyvraždí. Jednak je to obrovský oheň, který spolkne spoustu zdrojů i vojenských ze strany Ruska, protože Rusko si nemůže dovolit na svých hranicích takovýhle obrovský otevřený konflikt. Jednak oni dva se vybíjí mezi sebou a tím se vytvoří podmínky, že to původní arménské obyvatelstvo, které je v Arménii a které historicky má nějakou paměť, bude nahrazeno jiným arménským obyvatelstvem, protože víc Arménů dneska v zahraničí, než kolik jich bydlí v Arménii. A má na mysli diasporu ze Spojených států, která už je ideologicky přepracovaná, která v podstatě jsou to sluníčka. Ano. Jo? A kteří by měli vytvořit základ pro, řekněme, zbytek křesťanů, kteří budou v područí islámu v Evropě. Jo? Bude to v podstatě takovýto centrum pro tyhle ty lidi druhé kategorie v Arménii. Jo? Takže Bjakin se domnívá, že ta válka bude pokračovat až do toho vybití, tedy jak toho, ale Azerů je daleko víc než Arménů. Za prvé. Za druhý, mají tam Turci pravidelnou armádu a je tam, dokonce jsem někde četl, že tam je několik tisíc těch džihadistů, kteří, teda to jsou vrazi, že jo? To jsou lidi, kteří v podstatě nemají co ztratit. A ty jsou v první linii. A ty jsou v první linii. Protože Azerům se moc jako proti těm Arménům nechce jít. Zase řekněme otevřeně, přece jenom přes tu zkušenost, kterou oni mají z dob Sovětského svazu, kdy jak Ruské impérium, tak Sovětský svaz tam v podstatě udělal pokličku. Jestli máte něco proti sobě, tak si to vyříte, ale normálním způsobem. Já tady žádný krvel prolití nedovolím. Takže byly vytvořeny podmínky k tomu, že byli schopní, pod tím ruským tlakem, oni byli schopní žít vedle sebe. No ne schopní, nucení asi. No. Oni si nemohli dovolit. Nemohli dovolit. Jak Rusko, tak Sovětský svaz prostě vytvořil takové podmínky, že byli schopni to. A dokonce vznikaly i smíšená manželství. Jo? Takže řekněme přes nějaký 3-4 generace, pokud by někdo do toho nehodil vidle, tak by se to, řekněme, srovnalo. Jenomže to tak dlouho nebylo. Jo? Ty podmínky tak dlouho nebyly. Takže Rusko dneska dělá to, že se to snaží vrátit zpátky tímhle tím způsobem. No, ale myslíš, že se mu to povede? Já bych tomu moc nevěřil. Vzhledem k tomu, že Putin dokázal zabránit jaderné válce mezi Indií a Pákistánem na poslední chvíli, že dokázal dokázal zabránit konfliktu, který se vyvíjel už pomalu v jaderný konflikt nahoře v Himalájích mezi Čínou a Indií, já věřím tomu, že jsou schopní to dát dohromady. Bude tam nutná spolupráce s Tureckem, protože Turecko se tam snaží samozřejmě svoje zájmy taky uplatnit. Nicméně s Tureckem se dokázali dohodnout i co se týkalo Asada. V Sýrii to prostě tam to srovnali, přestože Turci měli chuť zabrat půlku Sýrie a to tak. Ano, trvalo to, já nevím, 3 roky, ale dneska můžeme říct, že 80% území syrského je zpátky pod vládou v Damašku. Já vím, je tam zbytek ten, okupuje Erdogan. Ten zbytek se ještě řeší. No. Jo, občas proskočej zprávy, jak Rusové vybombardovali nějaký pro turecký tábor, kde už byli připraveni další džihadisti, tak no. Prostě jim je nedovolili
poslal do světa, tak to tam vybombardovali, než ukončili výcvik. Takže zeptám se tě ještě na jinou věc. Nepřipomíná ti recept Erdogan Adolfa Hitlera? On si klade neustále vyšší a vyšší územní nároky. Zaprvé tady víme všichni, že ty Azerové jsou turkistický národ. Tam se dokonce mluví částečně dokonce turecky. Arméni to jsou první křesťani pravoslavní vůbec. A on útočí tady. Útočí i na Řecko. Tam to hrozí opravdu otevřeným konfliktem mezi dvěma státy NATO. Cpe se pořád do té Sýrie, tam to rozmíchává. No, já když si to vemu z historického hlediska, tak tohle to dělal Adolf Hitler a ty mocnosti jenom přihlíželi, maximálně někdy zvedli varovný prstíček, ale aby mu přes ty jeho pařáty dali to ne, tady taky ne. Navíc ještě mu Evropská unie cpe každý rok neskutečný miliardy eur, jenom proto, že vyhrožuje, že nám sem pustí 2 miliony migrantů. Já ti strašně děkuji za tuhle tu řeč. Proč? Protože... To byla otázka, jenom vysvětloval jsem. Jo. Můj postoj. Já tě chápu. Já, jak bych to měl uvíst? Já, když jsem se dostal do té situace, do toho postavení, co jsem se dostal teď, za ty poslední 4 roky, tak jsem samozřejmě musel začít hledat řešení, řekněme státnický, jo? Nebo prostě koukat na to trošku jinak, a tak jsem hledal vzory. A při studiu velkých významných válečníků, ať už to byl Napoleon, ať už to byl Ježíši Kriste. To je jedno, Alexander Makedonský. Třeba. Nebo teďka Evžen Savojský, toho ten není známý a byl to fantastický vojevůdce. No, tak jsem se dostal i k ruským, protože já přece jenom tu ruštinu trochu ovládám. A tak jsem se dostal právě ke studiu situace na Černém moři. Erdogan nedělá nic jiného, než dělali sultáni, kteří tam byli před ním, proto se mu říká sultán. On postupuje naprosto stejně. No. Naprosto stejným způsobem mu podkuřujou Angličani a Francouzi. Cpou mu tam prachy, cpou mu tam technologie. Takhle mu Angličani kdysi Turkům postavili loďstvo. Admirál Nachimov jim to potom rozmlátil. Jo? O generaci dál přišla druhá vlna. Skončilo to krymskou válkou, protože tenkrát už měli páru. Ty už měli parníky, když to Rusové měli ještě plachetnice, takže místo toho, aby se nechali vyvraždit na moři, tak správně usoudili, že prostě se musí stáhnout, jak se stáhli na Krym. Sevastopolský přístav uzavřeli tím, že potopili váleční lodě. Kanony z lodí vytáhli na břeh a bránili se tam a byla z toho krymská válka, kde v podstatě vyvraždili anglickou elitu. Jo? Tam... Ano. Takže ty zkušenosti jsou. A oni se znova cpou do toho samého průseru. Zatím Erdogan jedná jako suverénní... Macho, ano. To je správný stát. Ano, ale on je na postavení, kde musí být macho. Ano, jo? Ano. On pro Turecko, pro svůj stát dělá všechno, aby bylo co nejsilnější, nejbohatší, největší, snaží se ho rozšířit. Zase se sere... Pardon. Rozohnil se. Zase se cpe na sever. Ano. Zase dostane... Přes ruce. Ano. I přes jiné části těla. Mnohem nepříjemněji. Ano. Takže ono to skončí tímhle tím způsobem. Kolik to bude stát životu, to je otázka. A jak to bude dlouho trvat? No, desetiletí to nebudou. Na rozdíl od toho, že já nevidím konce východo-ukrajinského konfliktu, to je občanské války mezi Kyjevem a Donbasem. Problém... Tam to není vidět konec. Ten konec bude ukončený do 2 let. Kéž bys měl pravdu. V okamžiku, kdy se dostane Trump k moci, přestanou téct peníze na udržování armády na této linii dotyku, protože ty tam nejsou kvůli ničemu jiným, než aby vyčerpávali a odčerpávali. Prostě, jo, to jsou takový ty pouštění žilou.
No samozřejmě, oni slouží, to je zástupná válka, to je válka proti Rusku. Ano. A ukrajinským vojákům, no tak ním spou peníze, že jo? Tak. A snaží se tam držet. No. No, Rusové tam posílili, teď myslím, že tam posílili 99. humanitární konvoj, bílý auta s kamerama, prostě po tím, aby někdo neřekl, že tam vozí tanky. No. Oni tam vozit nemusí, protože uvědomme si, že Donbas, bývalé Stalino, za carského Ruska byla jediná kovárna. Tam to bylo v podstatě největší průmyslový centrum starého Ruska. Za Sovětského svazu tady v té oblasti se vyráběla třetina průmyslové výroby předválečného Sovětského svazu. Pak samozřejmě se to spalo na Ural, na Sibiř, roztáhlo se to, nicméně pořád je to průmyslová oblast, pořád je to přerostlá Ostrava. Ano, ano, jo? Včetně tedy uhelných ložisek. Včetně uhelných ložisek, včetně železáren, ano, oceláren, ano. Ale navíc jsou tam i zpracovatelsky, takže oni si dokážou tu techniku dát v podstatě dohromady sami. Jo? No ale tam právě o tom se zase neví. Já teďka všechno pokryl, všechno tohleto, tyhle ty neštěstí, já jsem nedávno zase četl, že tam stříleli ty ukrajinský děla na obytných čtvrtí, zase tam umírají děti. Ano. Nikoho to nezajímá. Tady se řeší jenom ten pitomej covid. Ale přitom, že tady umírají lidi válkou a naprosto zbytečně, to vůbec nikomu nevadí. Ten covid je nutný kvůli tomu, aby lidi přestali koukat, přestali poslouchat, stáhli se do díry, drželi si hlavu v rukách, nežili, jenom přežívali a nechali tady volné pole, aby si tady kdo chtěl dělat, co chtěl. Nedávno byla v Polsku ohromná demonstrace, kde tam ty demonstrující vůči vládě kvůli covidu, kvůli opatřením, tak na ně volali, ukradli jste nám rok života. A já jsem si říkal, to je pravda. Oni nám ukradli rok života. Ano. No. A nejhorší je, že u spousty lidí to zanechá psychické poruchy. Hmm. Já teď nebudu pomlouvat, ale vnitřně řečeno jsem se až styděl. Šel jsem s malou na procházku prostě a potkali jsme babičku, tak bodat. Nějakou, ne tvojí. 80, tak jo, nějak jo. Prostě to. Babča v oholi, gumové rukavice, dva hadry na puse, s vytřeštěnýma očima teď viděla, jak já tam jdu s tou dvouletou holčičkou, jak si povídáme. A teď se viděl tu paniku v očích, nevěděla, kam má utíct, jak se má před náma zachovat. Já jsem pro ní byl s tělesněním ďábla všech nejhorších to, co si to dovoluji jít s malým dítětem na procházku. Do lesa. Do lesa navíc ještě, ano. Jo? Ty už jsou tak prostě... Ty lidi jsou tak zblblí tou televizí, že prostě já jsem se styděl ne za to, co dělám, ale na to, v jakým prostředí žiju, jak něčemu takovému může tady docházet. A je to něco, co je řízený centrálně vládou. Prostě lidma, kteří by měli o nás pečovat, kteří by měli vytvářet podmínky pro to, aby jsme se nám tady žilo co nejlépe. Ale to je celosvětově. Ale to je celosvětově, ano. To je celosvětově, to je řízený, tenhle proces je řízený tak, že to postihlo celý svět. Teďka opravdu nedá... celý svět nebo jenom bílej svět? Já nevím o tom, že by se takhle blblo v Africe. Já taky ne. Z Afriky totiž nejsou vůbec žádné zprávy. A to je taky podivný. Jsou zprávy z Asie, že jo? Samozřejmě ve Wuhanu to tam začalo. Ano. Ale teďka už si s tím Číňani poradili. Ale máš pravdu, z Afriky... Tam se občas objeví nějaká informace, že už se tam taky objevili nějaký ty covidáci, ale takovéhle zprávy, kolik jich tam denně umře, kolik jich tam denně je testovaných, to se neobjevuje. Na druhou stranu jsou zase takový konspirační teorie, kterým já teda nevěřím v tomto případě, že v těch špejlích jsou nějaký nanočástice, rozumíš, že ti to tam... Já spíš věřím tomu, co říkali vědci, že tyhle ty špejle do nosu, a to se tě ptám, co ty na to říkáš, že jsou účinný, a to mám od lékařů, prosím, od dvou, nezávisle na sebe,
že jsou účinný mezi, jako přesnost toho testování na ten COVID, tak jsou účinný mezi 40 až 60%. Jinak, oni to totiž berou všechny ty viry, které tam na ty sliznici máš. Tak jak se ty díváš na to strkání do nosu? V první řadě. Já bych si to teda nenechal. To jsou dvě otázky. V první řadě. Celý ten proces laboratorního zkoušení, hledání, jestli tam máš ten, zrovna tenhle ten COVID, který nás zajímá, tenhle ten koronavir, který nás zajímá, ten jeden z mnoha, tak se to dělá metodou, kdy se to dá do Petriho misky a nechá se to kultivovat, bujet. To znamená, že se to množí 2, 3, 4 generace. Tady se používá, abych nekecel, 12 nebo 16 generací množení. Hmm. Věci se hádají, nicméně 80 nebo 90% věců je svolných s tím, že jakmile je to víc jak 12 generací, tak už je to nepřesný, protože se ti namnoží i to, co má nulovou, no, skoro nulovou hodnotu, tak se ti dokáže namnožit tak, že se ti to projeví. Jo. Ta variabilita už je tam prostě po tolika generacích, už je to v podstatě neprůkazný. Tady to máme mnohonásobně vícekrát. To je jedna věc. Druhá věc, špejle jako taková. Když se koukneš na anatomii hlavy člověka, tak tam, kam se strká tohleto, ta špejle, naprosto z hlediska získávání materiálu naprosto nesmyslně, protože jestli někdo chce získat, co mám v nosu nebo v nutině, tak já mu klidně rád kejchnu nebo na něj plivnu a má to vzorek tady z toho prostředí. Na to mi nemusí strkat až do mozku, no, špejly. Právě vzorek. Proto se tam... No tam ne, je, to je tam kousek... Tam je taková kůstka, strašně tenká jako lupínek a jmenuje se to, to je jenom pro ty, kteří tvrdí, že tam je, a to tak bylo na Facebooku, že tam je to nesmysl, že do toho mozku se nedostali, protože tam je lebeční kost. Depak, tam je několik otvůrků a jeden ten otvůrek z toho nosu je krytej kůstkou, která se jmenuje lamina cribrosa. Najděte si to, lamina cribrosa se to píše. Najděte si to na Wikipedii, tam je o tom vidět. A tenhle ten cribrosa znamená, že to není kost celá, ale porézní jakoby. A teď, když ti oni strčejí, a to je popsané v americkém časopise lékařském, celosvětovém, když ti to strčejí k tyhle ty lamině cribrosa, tak ji nazvednou. Jako když máš... Já nevím, u brusa, tak je tam jdeš prs a nazvedneš to. A tím, jak to nazvedneš, tak se tam udělá taková tak neznatelná prasklinka, trhlinka. A tou poté protéká zaprvé slzy do oka, tečou, protože to poškodí ty slzní kanálky tam. A za druhý i mozkomíšní mok. Ale ono se to potom jakoby zacelí, jo, tohleto. No, ale co se ti tam dostane? Co se ti přesně tak. No? A proč to strkají tak daleko? No? A jsme u těch nanitů, nebo jak se to, protože to je jeden z možných důvodů, proč se to takhle strká. Jenomže to bychom museli mít každý doma mikroskop a kouknout na to, co když mi to tam strčíš, toto. A nehledě na to, že se ta strká namučený v něčem, neví, co v tom je, no. A přitom to nařizují používat. A aby se kryli, tak když už někoho zlomějí, že tam půjde, tak on o to musí požádat. Tam podepisuje tak. Žádost. A vážení přátelé, po přestávce vám tady Ivan přečte, nebo já, jestli chcete, úplně kompletně něco, co mě strašně zarazilo. Ale to bude až ve 8:45. Teď si dáme s Ivanem přestávku, protože už tady má vypítou vodu. Tak si pustíme nějakou tu muziku. Tak máme po přestávce a půjdeme pokračovat. Ivane, ještě jednou dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Než se dostaneme k vašim otázkám, vážení přátelé, tak já tady mám papír, který mi přinesl Ivan a všichni, Ivane, ty víš o tom taky, co říkáš, že na Slovensku pan premiér Matovič nařídil plošné testování PCR systémem, to znamená tím šťoucháním do nosu. Jak se na to dívá, že to nařídili? Nejkrásnější na tom je, že to není nařízený, protože je to dobrovolný, ale přitom je to nařízený. Jo?
je tam vytvořena taková šílená atmosféra, že ty lidi prostě už začínají česky řečeno blbnout. Že přestávají používat normální zdravý rozum a nějaké analyticko-syntetické myšlení, které by nám mělo být vlastní, aspoň nám, těm starším generacím, byli jsme tak i vychováváni, bylo nám to ukázáno a používali jsme to celý život. Proto jsme dokázali, hlavně naši předci dokázali vybudovat to, z čeho žijeme ještě dneska. A? Tak je vidět, že ta historie, hysterie je prostě šílená. A tohle to je jeden z příkladů, který mi přistál na stole. Jako, tak jsem ho vzal jako vzor, protože kdybych o tom tady jenom mluvil, tak mi to věřit nikdo nebude. No takhle, nemáme to jako... Přistávalo ti to, ale není to ověřený teda, jako jo? Že to ano, není na tom notářský pravost. Ano, není tam notářský razítko, to je pravý. Nicméně poslouchejte, vážení přátelé. Já to přečtu slovenský, když slovensky neumím. Vlastníci bytov a NP, tedy nebytových prostorů, na ulici Hronská, 431/18, Balašská, v zastoupení správců HVH, správa domů SRO, internátna 2, 97404, Banská Bystrica, kontakt 0908 939 269, e-mail haring@, teď to nemůžu přečíst, hvh.comp.sk. Číslo jednacie 05/2020, bo Valašský dňa 28.10.2020. Oznam. Oznamujem všetkým vlastníkom, respektive nájemníkom bytov, že jsou povinní sa zúčastnit v dňoch 31.10.2020 až 1.11.2020 testovania na COVID-19. Certifikát o absolvování testovania bezodkladně predložíte na kontrolu panu Wagnerovi. V případě, že se nepreukážete platným certifikátom alebo dokumentom o vykonání PCR testu, budem to považovat za hrubé porušenie nájomnej zmluvy s okamžitým ukončením nájomného vzťahu. Razítko HVH, správa domov, SR. O internátna 2, Banská Bystrica, Ink, Zdeno Haring, správca bytového domu. Tak vážení, tenhle ten oznam, to znamená oznámení, tak to mě připomíná přesně to, co viselo v 39. roce po 15. březnu na pražských ulicích a vůbec na jiných velkých městech. Rozkaz civilnímu obyvatelstvu. Co na to říkáš? No je to fašismus. Jestli je to pravda. Je to fašismus. Takže... Nebo nacismus. Ono to je jedno. Je to jedno. V podstatě, Ivane, prosím tebe, co můžou lidi, oni můžou být vyhazovaný z bytu, když se nedají testovat, nebo já bych je dal k soudu. Jenomže známe, jak ty soudy fungují. Jednak jak soudy fungují, jak to bude dlouho trvat a nakonec, než po 3 letech soud rozhodne, že měli pravdu, tak oni budou bydlet 3 roky na ulici. No. Takže já jsem doufám, že k takovým koncům, jestli je to pravý, nevíme. Jo, není tam, jak si říkám, notářsky ověřený, ale jestliže to není hoax, no tak je to teda síla. Hmm? Tak věřím, že se tohle to u nás... Já jsem se tady bavil s Tomiem. No bohužel u nás to k tomu spěje taky. Ano. Tohle to je balónek, prostě nakolik si to, my to necháme líbit, něco se zkouší na nás, něco se zkouší na Slovákách a pak podle reakcí, které to vyvolá v obyvatelstvu, tak se to prostě koriguje. To je to samé, já vím, budeme se o tom bavit v úterý, ale toto je o tom, kolik sem přijde vojáků ze Spojených států k nám, když to vlastně nejsou vojáci, ale je to Národní garda, to je další věc. Ne, tohle to jsou vojáci, kteří slouží v NATO v Německu.
Těch 28, co jsem jde teď. Jo? A ten zbytek má být z Národní gardy. Asi z Národní gardy, ano. A u Slováků jsou tu asi Rakušáci. Jo? Aby jsme si nezáviděli. Je to naprosto ta samá situace a naprosto ten samý tlak, nakolik budeme nebo nebudeme ochotní tohleto přijmout. A bohužel proti vstupu těch vojsk na naše území, jak na Slovensko, tak sem, v podstatě nikdo ze zákonodárců nic proti tomu neřekl. Ty to nepodpořili SPD ani jedním hlasem, protože se zdrželi, protože to bylo zase fikaně napsané. Ono tam nebylo napsané, že sem zvou vojáky z NATO a z Evropské unie. Tam to hlasování bylo napsáno, že se jedná o členy, členské, o lékaře, nikoli vojáky, z členských států NATO a Evropské unie. To bylo sice napsané, ale bylo to podle zákona o vstupu cizích jednotek, vojenských jednotek na naše území. Podle tohoto zákona to bylo projednávané. Ne, nebylo. Já jsem se o tom tady podrobně byl s Tomiem, proto oni to věděli, že se jedná o vojáky, ale oni si nechtěli dovolit hlasovat proti z jednoho prostého důvodu, protože jestliže se zdržím, tak nepodpořím ten návrh. Jo? Je úplně jedno, jestli se zdržíš, nebo seš proti. Je to jenom o v podstatě mediálním postoji. Jo? Nepodpořili ho. Protože kdyby ho prý podpořili, byli proti tomu, tak oni by řekli, no ale my jsme sem chtěli pozvat lékaře ze Slovenska a vy máte proti Slovákům něco? Na vstup lékařů nikdo nepotřebuje mít tenhle ten souhlas. Byli to vojenští lékaři. To je jedno, ale pokud jsem ten... Já vím, jak to myslíš, je to svinstvo. Jo. Já jenom vysvětluju, proč teda nehlasovali proti. Jo. A udělali tiskovou konferenci, že jsou proti vstupu jakýchkoliv vojáků. Jo. Já tě chápu. Já chci jenom zdůraznit, že je to podle zákonu, který se vztahuje na pobyt vojenských jednotek, to znamená lidma se zbraní s vojenským výcvikem. Podle tohoto zákonu se tady jednalo. Nicméně z těch 28, co jsem získal podklady, jsou doktoři 3. 4. Tak 4. 4. No, dobře. Ano, 4 doktoři, tam to... Tohle jednou tady tě odpustím. Ne, to takhle, to je ze sněmovou. No, tom, ano. Jinak, prosím tebe, včera nám volala nějaká paní, že tady prodali Američanům tu fabriku na výrobu vakcín, no, která se má vyrábět až 1 000 000 vakcín ročně. No a je úplně jasné, proč sem teda tyhle ty lékaři a zdravotníci, proč sem jdou a proč tady bude ještě dalších celkem 300. Jo? Takže tady... Tady jde o pokusný králíky. O pokusný králíky a je to připravený, až tu vakcínu budou mít, že nám ji budou cpát. No, já nevím, ale já, jak si říkal správně o přestávce, to ať mě radši zastřelej hned a ne to bez bolesti. Já tomu taky nevěřím. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. Pánové, zdravím, tak to si pište, že se něco stane, ľudia se budou muset vzdát svojho majetku za odpustení dlhou a netreba ani rušit Benešové dekrety, píše Daň ze Slovenska. No, pane Dané, no, Ivane, ty jsi host, tak co ty na to říkáš? Tak on konstatuje větu, s kterou já těžko můžu polemizovat, protože s tímhle názorem už jsem se setkal, že je to jeden z možných řešení, jeden z možných scénářů toho bordelu, který je tady uměle naveden, protože nějakým způsobem ty dluhy, které se dělají astronomicky, se budou muset odepsat. A buď se odepíšou tím, že ti takzvaní věřitelé, co nám takzvaně půjčou peníze, ale to nejsou peníze, to jsou papírky, které se tisknou v podstatě bez jakéhokoliv krytí, tak když se to odepíše, tak někdo na to doplatí. Buď ten, který má ty... Pokud se jedná o stát. Pokud ale posluchač Dan píše o lidí. No o lidí, protože pokud se to neodepíše, jakože banko, je to tvoje riziko, odepíš si to na svůj vrub a na zdar a stát řekne, ano, já ty dluhy budu platit, takže ty nekrytý papírky budou krýt prací svých lidí, tak ten majetek musí někde vzít. No tak kde ho vemu? Vemu ho lidem. No jestliže ty lidi mají dluhy, ale jsou taky lidi, kteří dluhy nemají. No vemu to samozřejmě, když máš
na dlaní chlup, když tam není. No. Ale jsou, je tady střední třída, která něco má, která má ale baráky. Jo, ale nemají dluhy ty lidi, nemusí mít taky dluhy. No, ale to nevadí. Oni nemůžou ti tady takový zákon by museli přijmout. Tady není zákon, to, který by ti bez toho, aby si měl dluh, mohli sebrat majetek. Před 14, nebo dobře, před měsícem, kdybych ti řekl, že tady bude zákaz vycházení, tak se na mě budeš koukat jako na kreténa. Nebudu, protože se na to dalo čekat. Tak dobře, tak před dvouma měsícema. Jo? Prostě tyhle ten parlament, který tam je, který odmává všechno, tak odmává to, že kdo něco má, tak já to vidím jinak, ne? Tak prostě to zdaněj. Já to vidím jinak trošičku, jako je to v Německu. V Německu to je, Ivane, tak, že jestliže člověk bydlí v baráku a třeba pro děti má koupený byt a ty děti jsou ještě malí, tak ten byt má pro ty děti schovaný, ale nebydlí tam. To je něco, co chtěli udělat Piráti v Praze. No, že jim to sebrali. A Němci jim to seberou a dají to migrantům. Hmm? Dokonce to je, že tam byl hotelier, který neprovozoval hotel, no tak mu ho znásilně mu tam nacpali migranty, během 14 dnů mu ten hotel zničili, takže je odstěhovali někam jinam, ale ten stát už mu náhradu nedal. No. Takže takhle, ale že by to... Ale ještě jsou horší, ještě jsou horší. Máš v bance účet, tak ti sebereme třetinu z toho. To je přesně ono, ano, ano, ano. Máš barák, máš auto, tak ti toho oceníme a zaplatíš z toho mimořádnou daň. Ano. A že na to nemáš, tak ti ten barák zaberem. Přesně tak, no. To se může udělat, ano. Oni můžou všechno tohle to udělat. Ano. Je to svinárna. Hele, řítíme se do velkého průšvihu a vážení přátelé, my se budeme s Ivanem Kratochvílem a s Ivo Gecem v úterý od 19 hodin, příští úterý od 19 hodin bavit o možnosti vzniku třetí světové války a budeme to analyzovat. Teda oni dva odborníci to budou analyzovat, já se budu jenom ptát. Takže je to velice podnětné, protože podle analytiků některých, a teď můžu jmenovat pan Štefec a pan Martin Koller, tak oba dva tvrdí shodně a nezávisle na sobě, že otázka nezní, zdali bude nebo nebude třetí světová válka, ale kdy. A o tom se budeme s Ivanem Kratochvílem a Ivanem i Ivo Gecem bavit v úterý. To je jenom taková informace. Další dotaz na tebe. Dobrý večer. Ohledně té demonstrace s vámi souhlasím. Viděl jsem krátký závěr, kde někdo nesl ceduly s nápisem Freedom. Anglické cedule jsou známým znakem profesionálních demonstrantů. Správně. Kteří to nesou pro zahraniční média. Národovci tyto anglicizmy nepoužívají. Ale z jiného soudku nový ministr Blatný se vyjádřil v tom smyslu, že chce uklidňovat situaci a hned poté na něj média zaútočila, že nemá pravdu a blá, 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 blá. Média se snaží udržet paniku, píše Jiří. Tak co na to říkáš? Jsou dva, možná teď vidím dva nějaké, řekněme, přístupy, které by ten pán mohl mít. První je ten, že poučil se z toho, co dělal pan Primura, příliš, řekněme, vojáckým způsobem, direktivně. Ano. Prostě tady je rozkaz vlevo boh a odchod a nebudu se s někým bavit. Tak on to provádí ty samá opatření, nicméně tím způsobem, že se o nich baví. Takže tím, že se to bude týden omílat v televizi, tak si lidi si na to zvyknou a pak to zavede stejně. Jo, je tam jenom rozdíl v čase. A ve formě. Ve formě, tím pádem rozdíl v čase a ve stupni přijetí obyvatelstvem. Jinak že se pak to nebude to obyvatelstvo tolik kroutit a bouřit. Nicméně druhá možnost je to, že on dělal pana ředitele, že jo, v nějaké nemocnici. Ve vedení, tam psal, že byl členem vedení. Druhé největší nemocnice v republice. Jo. A on, pan premiér, o něm prohlásil, že to člověk s obrovskými kontakty do zahraničí a s velkým renomé v zahraničí. Což přeložme si, že má obrovské osobní vztahy ve Spojených státech a ve WHO. Tak, asi. A WHO dneska už vykřikuje veřejně, má to na stránkách, jsou to oficiální dokumenty, že COVID není žádná pandemie ani epidemie. Že prostě nic takového pravda není. To znamená, WHO už zařadilo
zpátečku, velmi velkou zpátečku. Tím pádem pan doktor, pokud si je toho vědom, tak samozřejmě tu zpátečku se snaží zařadit taky, nicméně média jedou podle notiček, který mají nařízený, takže tady dochází k určitému střetu. Já bych jenom, než dáme slovo telefonujícímu, tak bych jenom řekl, že pan doktor, pan minister Blatný prohlásil, že nám kleslo už to reprodukční číslo R, takže už se to jako snižuje, ale potom seznam okamžitě uvedl, že se pan minister omlouvá, že špatně vy mu vyhodnotili a vypočítali to číslo a tak dále, takže strašej dál. V posledních zprávách pan minister říkal, že je to začátek změny. Jo? To znamená, že... Tak máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já se omlouvám, neslyšel jsem to úplně od začátku, pokud jste o tom tématu mluvili, ale mě napadlo, že postupníma těma lockdownama začnou, anebo těma restrikcema začnou upadat veškerá ekonomika. A to nejenom tady v Evropě, na celém světě. No a potom, jakoby, kdyby nastoupila, už jste o tom taky mluvili dřív, nepodmíněný příjem. A jak budou mít lidi nepodmíněný příjem, sice to vypadá lákavě, ale v tom případě budou mít vlastně všechny chycený, takzvaně za, a rozumíte mi, jakože budou mít rovnou všechny chycení a když ty lidi se budou bouřit, klikem jedné klávesy řeknou tak a tenhle ten už nedostane žádný nepodmíněný příjem. Přesně. Jestli to hrozí, tohle to si myslím, že je aktuální a je to jednoduchý, čistokrevně jednoduchý, jak by si jim to mohli jako krásně zabásnout celý svět, jo, aktuálně, jo. Ano, ten nepodmíněný příjem, ale nejdřív, Ivane, ty nepodmíněný příjem, jak se na něj díváš? Vy to berete jako teoretickou možnost, nicméně tohleto už se tady používá. Používá se to zatím jenom, řekněme, jako zkušební balónky na některé lidi, ale už to funguje. To, co jste vy řekl v souvislosti s tím nepodmíněným příjmem. Já to rozvedu. Děkuju za otázku, já nebudeme ho držet, nebo... Já položím telefon. No. Děkuju moc krát. Mějte se, Naschle. Tak povídej. Naprosto přesně nepodmíněný příjem je past. Je to věc, která je uvedena v agendě 21. Zdá se to v první řadě jako velmi líbivé, že všichni vlastně máme zaručený příjem, jenomže je otázka velikosti toho příjmu. To znamená, jestli ten nepodmíněný příjem bude stačit vůbec na nájem a jestli to bude stačit na základní věci. A má to spoustu vedlejších souvislostí. Vemu to, když už mi nahrál, tak to řeknu. Už i dneska se tato zbraň testuje. Proč říkám zbraň? Vemte si, že máte účet. Máte účet u banky, máte kartu, všude kam chodíte, chodíte s kartou, zamáváte kartu, máte zaplaceno v restauraci, v krámě. Z bankomatu si můžete vybrat peníze, pokud tam nějaký máte. A teď si vemte, že přijdete do krámu, uděláte velký nákup, přijdete k pokladně a... Karta zablokovaná. Karta zablokovaná. Proč? Dobře, tak vrátíte zpátky, místo z nákupem, přijdete s holejma rukama, jdete k počítači, vlezete do internet bankingu a zjistíte, že máte účet zablokován. Je pátek a máte tam napsáno, obraťte se na svého bankéře. Bankéř má samozřejmě otevřeno od 9 hodin v pondělí. 3 dny jste bez peněz. 3 dny si nekoupíte ani vodu, 3 dny si nezaplatíte ani lístek na autobus, prostě nic. Dobře, vydržíme do pondělka, dojdete do banky, řeknete, já mám zablokovaný účet. Bankéř řekne, fajn, dejte mi občanku, udělá identifikace, otevře a řekne, ano, máte ho zablokovaný. Proč? No, máme tady podezření, že tam byla provedena nestandardní platba. Co je to nestandardní platba? No, je to nestandardní platba. Koukněte se do zákonu
o praní špinavých peněz. Tam je nestandardní platba, je, že když tam přijde něco, co k vám normálně nechodí. Takže třeba zdědíte byt, který prodáte, na váš účet normálně chodí výplata 15 000 korun, to je všechno, víc vám tam nechodí a najednou vám tam přijde za ten byt zhruba 1 000 000 korun. A kvůli tomu 1 000 000 korun vám to zablokujou, protože je to nestandardní platba. A musíte prokázat, kde jste ty prachy vzal. Proč? No protože je to zákon o praní špinavých peněz. V zákoně je napsaný, že do 3 dnů musí tenhle úřad, který je na ministerstvu financí, to nějakým způsobem vyřešit. Mně takhle ten útvar zablokoval jeden z mých účtů v červenci. Do dneška ho mám zablokovaný. Měsíc trvalo bance, než jsem z ní dostal, proč mi ho zablokovali. A to až na základě toho, že jsem napsal stížnost na Českou národní banku. Po tlaku České národní banky mi teda se banka uvolila mi sdělit, že to udělali na příkaz policie. Díky tomu, že mi řekli, která policie, který oddělení, tak jsem napsal na to oddělení, proč mi zablokovali účet, že se nejsem ničeho jistý, vědom. Tak jsem komunikoval s tím oddělením, načež mi to oddělení oznámilo, že případ předali jinému udělení na druhém konci republiky. Do dneška si dopisuju s policajtama, se státníma zástupcema, dokonce už i s okresním soudem. Do dneška jsem nebyl z ničeho obviněn. Do dneška nevím, proč to bylo zablokované. Nicméně jediného, čeho jsem dostal, že mi banka dala výpověď jako zákazníkovi. Mám u nich zablokované svoje peníze, všechny ostatní účty mi tekam vypověděli, takže já musím mít k jiný bance. Ale vím si, že bych měl jeden jediný účet, tak už jsem umřel hlady. Ano. Neplatil bych nájem, nebo vlastník bytu neplatil. Totální zničení člověka, jenom tím, že zablokuje se jeden jediný účet. Aniž bys věděl proč. Aniž by mi do dneška kdokoliv cokoliv řekl. Jinak, co se týče toho nepodmíněného příjmu, tak si správně řekl, Ivane, že to je past. Protože já, když to tady bylo aktuální, to bylo v době, kdy to na rok zkoušelo Finsko s Norskem, tak Norsko to po tom roce ukončilo jako neperspektivní, Finsko ještě dřív, protože to vůbec nepomáhalo k tomu, aby lidé, kteří dostali nepodmíněný příjem, zatím to bylo zkušebně, tak aby si našli i méně placenou práci, to bylo takhle míněno, tak oni ty lidé se odstěhovali třeba z města na vesnici, kde neměli elektriku, vodu, plyn, nic, a žili tam jako v předminulém století, jenom aby z těch peněz vyžili. No? A u nás to spočítali nějací sociologové a ekonomové z Karlovy univerzity, že pokud by Česká republika k nepodmíněný příjem přistoupila, takže by ta částka nepodmíněného příjmu byla 6600 korun. Z toho se nedá žít. Ale teď ten průser, Ivan. Oni by to opravdu platili už nově narozeným dětem, jejich rodičům, který by nesměli s těmi penězi nakládat, ale museli by je šetřit tomu děcku do doby, když bude 18 let. To za prvé. Za druhé, už ten člověk by, pokud by to takhle bylo, neměl na nic dalšího nárok. To znamená důchod, nic. Příspěvek třeba na bydlení, příspěvek v hmotné nouzi, rodičovský příspěvek, nemocenská, nic, dovolená, nic. 6600 a starej se. Je to past na lidi. Jenom hlupáci si myslí, já jsem zažil takového hlupáka, který tady tvrdil, že tady v rádiu, že kdyby stát zestátnil ČES, takže by ten nepodmíněný příjem mohl být na každého 25 000 korun. Já na otázku, ale teď tam stát má 51% akcí. Teď stát vlastní z většiny vlastní ČES. Teď je to státní, tak koukal jak vrána. Jo? A to je přesně ono. Lidi si pod tím představujou, že by dostávali peníze k pohodlnému životu bez práce. Vůbec to není pravda. Správně si to nazval past. Tak. Dobrý večer, pane Kapal a pane Kratochvíle. Chci se zeptat, pokud nevyhraje volby Donald Trump, máme nějakou šanci na záchranu z této pro mne už šílené situace?
Děkuji za odpověď, posluchačka Vlasta. Paní Vlasto, naděje umírá jako poslední. Šance pana Donalda Trumpa jsou velmi vysoké, takže tuhle tu, řekněme, krajně nepravděpodobnou, i když našimi médii, teda ještě pořád propagovanou možnost, že by pan Trump neuspěl v těchto volbách. Pokud by k ní došlo, tak z hlediska národa se vrátíme do, řekněme, času po bělohorských. Každopádně z mého hlediska mě je jasný, že buď bych stihl emigrovat, anebo by mě brzy někde našli po nějaký, řekněme, autonehodě. Dneska se nestřílí veřejně, dneska se vyrábějí dopravní nehody a podobné věci. Jestli by nedošlo k poněmčení národa, byl by to zázrak. Každopádně by nás čekalo potom další národní obrození. Jednoduchého by to nebylo, nicméně já věřím v tenhle národ, já věřím v jeho skrytou sílu, která tady je. Náš národ to je jako tráva, která když začne foukat velký vítr, tak se ohne a pak se postaví zpátky, takže mu ten vítr neuláme větve. A jo, jako jednotlivci samozřejmě na to můžeme doplatit, nicméně myslím si, že náš národ to přežije. Už jsme přežili horší zkušenosti. Ale říkal Karel Havlíček-Borovský, ale on to neříkal Karel Havlíček-Borovský, protože se mu to připisuje, tu větu. Byli jsme po Rakousku a budeme i po něm. Byli jsme před Rakouskem. Byli jsme před Rakouskem a budeme i po něm. A tak to připisuju Karlu Havlíčku-Borovskému, ale já jsem se dočet v těch análech, těch materiálech, že to prohlásil František Palacký. To je jedno, jdeme na další otázku. Dobrý večer. Víte, že dnes bylo v Egejském moři zemětřesení, které zasáhlo Turecko a také menší tsunami? Zdraví Ema. Ano, četli jsme. To aspoň jo, já to četl. Jo, já jsem viděl i mapky a to bylo to samozřejmě pod mořem, takže to tu tsunami vyvolá. To je přirozený jev. Viděl jsem krásné fotky z nádherné, znova postavené silnice, která byla v podstatě na demolici. Jo? Popraskaný asfalt, rozpadaný to. Tak. Každopádně, co je zajímavé, je, že epicentrum tam je napsaných, myslím, 10 kilometrů. Nicméně v tomhle těch našich oblastech by ty tektonické pohyby měly být výrazně hloubš. Jsme zase teď někde mezi různýma konspiračníma teoriema. Kdo slyšel o teorie o těch podzemních městech, podzemních tunelech, tak to tam se sice mluví, že to je všechno zhruba 2 kilometry pod zemí. Tady jsme 10 kilometrů pod zemí s tím epicentrem. Má to přírodní, nemá to přírodní. Nebudeme spekulovat, ano, zemětřesení bylo. Tak ale Turecko je v tektonicky aktivním pásmu. Tak to je pravda. Je. No. Tam je. Navíc tady o těch, té teorii konspirační, o těch podzemních městech a takových, těch tomu nevěřím. Ale o tom se můžeme bavit, až se tam půjdeme podívat. Ale co existuje, tak to jsou dva systémy amerických, zkrátka je HARP. A ovlivňuje to počasí, dokáže to udělat i tsunami a dokáže to vyvolat na určitém místě deště, protože tam magnetizují tímhletím, magnetizují ovzduší. A tenhle ten systém HARP je rozdělený tak, že to ovládá celou severní polokouli. Takže na to já tomu HARPu, ten existuje. Takže je to prý výzkumná jednotka, ale zase konspirační teorie říká, že to je na ovlivňování počasí. Každopádně dneska se tyhle ty věci dají vyvolat i nepřírodním způsobem, umělým. Jo? Katastrofy tohoto typu. Tak já tady přečtu další dotaz z Tanda. Zdravím vás i hosta. Chci se vás zeptat, jestli jste si opravdu jistí, že nařízení vlády ohledně nošení roušek se musí plnit, jak vy říkáte. Přijde policajt a řekne ve jménu zákona a tak dále. A já se vás ptám, jestli znáte to číslo zákona, má to paragraf s překříženým mečem a nevím o žádném, který by nařizoval zakrývání dýchacích cest. Dále toto nařízení má vadu nedostatku věcné působnosti, tím pádem nedostatek pravomoci příslušného orgánu vymáhat nošení roušky,
a jako takový sankční mechanismus nemá právní formu. Je nezákonný a tudíž neexistuje právní povinnost nosit roušku. Nemluvě o osobních svobodách jednotlivců, které jsou nad zákonem, nad zákonné ustanovení nutit člověka k... počkejte, teď mi to už došlo. Musím se zase podívat na další pokračování. No, teď se mi to... Ale, jo. Tak tady... Který, promiňte, nevyšla se poslední věta, taky poslám dodatečně. Nemluví o osobních svobodách jednotlivců. Článek 3 světové úmluvy, které jsou nad zákonné ustanovení nutit člověka k mučivým pocitům, je nepřípustné. Zdravím ještě jednou, Standa, hovořili jste také o nařízení testování na COVID. Chtěl bych vám říct, že neexistuje žádná zákonná povinnost ani nařízení, které by vás nutilo bez vašeho souhlasu darovat svoje DNA nebo tkanivo, a což se skutkově naplňuje při provádění výkonu tohoto testu. Poválečný Norimberský kodex nepřipouští, aby na vás byl proveden jakýkoliv lékařský zákrok bez vašeho svolení. Tak to je pravda. Právě proto dokonce paní prezidentka Čaputová na Slovensku řekla, že plošné testování, který nařídil premiér, takže se nedá realizovat. To řekla. Ale jinak, co se týče toho zákona, je to, já nevím číslo toho zákona ani paragraf, ale je to zákon o zdraví národa, a kde dává možnost vládě v nouzovém stavu nařizovat i jinak v zákoně nespecifikované nařízení. Je to v zákoně o ochraně zdraví národa. Takže právě proto se SPD snažila tento zákon novelizovat, tak aby jeden člověk, to byl Primula, v podstatě vládnul celému národu a nikdy nebyl ani volen. Ivane, co ty na to říkáš? Každá věc má dvě strany. Každá mince má dvě strany. Vemme si situaci, kdy bude třeba v Africe morová rána, všichni budou umírat. Z téhle té oblasti budou se zachraňovat naši občané. Přiletí letadlo lidí, kteří z nejvyšší pravděpodobností budou nakaženi. A půlka toho letadla řekne, že nepůjde do karantény. Rozběhnou se po republice a do tří neděl ta sama morová rána bude řádit v republice. Je to věc, které se musí předejít. Dá se jí předejít tím, že ty lidi, když přiletějí, zavřou se do karantény, sledují se, počká se, udělají se výtěry, rozbory, pak se pustí domů. Tohle chápe každý. Myslím si, že to, co jsem řekl, je společensky přijatelné. A na tuhle ty situace je postaven ten zákon, o kterým tady Vladimír mluvil. Proto je to takhle postavený. Protože nikdo v okamžiku, kdy se schvaluje zákon, neví, co se bude dít za rok, za dva, jaký prostě přijdou věci, které jsou málo pravděpodobné nebo řekněme nepředvídatelné. Nicméně každý i dobře míněný zákon je vidět, že se dá zneužít. Teď jsme ve stavu, kde je to zneužito. Já s tím pánem nepolemuzuju. Já mu to odkejvám, že má pravdu. Akorát se zeptám, a kdo donutí ty lidi nahoře, aby všechny tyhle ty věci, které krásně zdějí, když je nebudou chtít dodržovat, aby je dodržovat. Protože oni jsou u moci, oni mají v rukách moc, oni vládnou, jim podléhá policie, jim podléhá armáda, a když se to někomu nelíbí, no tak ho prostě zavřou. To je problém, který už se řešil za starého Říma, jestli má vládnout diktátor, Cezar, anebo senát. Tohleto, v podstatě tenhle ten problém prolíná lidskými dějinami, kam až jsme schopni je zmapovat, protože pokud je v čele člověk, který je zodpovědný, který miluje svůj národ a jde mu o jeho blaho, tak ty věci nezneužije. Pak se tam dostane k moci člověk, který mu jde o vlastní prospěch, vlastní seberealizaci, a začne to překrucovat ty paragrafy tak, že on z toho má prospěch, ale ty lidi trpí. A teď jsme v situaci, kdy opravdu, nejenže to říkají konspirátoři, ale už ta situace to silně naznačuje, že tady se nás někdo prostě snaží vyhladit, ano, vyzabíjet. Ano. A má k tomu všechny možnosti. To, že je napsáno někde v nějakých knihách, že to má dodržovat, je fajn.
Ale on, když se rozhodne, že je dodržovat nebude, existuje síla, která ho k tomu donutí? V našich podmínkách bohužel zatím ne. Já ulákám, že já se omlouvám. To ne, ale dál od toho mikrofonu, aby to netenčelo. Protože já to musím mít nastavený tak, aby bylo rozumět, ale když to dáš hodně blízko, tak to drnčí. Co jsem to chtěl říct? Ano, jenomže Ivane, ty jsi vzpomněnul historii. Já neznám z historie jediného vládce, a je lhostejno, ať se nazývá, jak se nazývá, který by tu svou moc nezneužil. Tak, aby se měl on dobře. Já ho znám? Já ne. Já jo? Tak mi ho řekni. A dokonce jsem teďkonce podílel na čtení knížky, která o něm byla. Ale teď to není pravda. Karel IV. Karla IV. Tak podívej se, já tě z toho vyvedu. Karel IV. Zaprvé, aby projevil, nebo aby se světu, Evropě ukázal jako velmi dobrý vládce, tak si nechal stavět Karlštejn. Zadlužil, v podstatě vydrancoval celé okolí, celou říši, aby ten Karlštejn, protože byl už drahý v té době, aby na něj měl. Zvednul Berně přes svíty. Byl to král, který byl velice osvícený, otec vlasti, ale nebyl to nezištný král. Dělal to ve prospěch. Nehledě na to, že já jsem teda, když bylo to hlasování o tom největším Čechovi, tak já jsem neoznačil Karla IV., i když si ho vážím, ale já jsem označil Jana Husa. Protože Jan Hus byl člověk, který nic nechtěl a jenom dával. Ale třeba ty jsi mluvil o té postupné plíživé germanizaci. Karel IV. Byl první, který ve svých říších německých, jako císař římský, tak ten sem zval Němce, a to především řemesníky, kupce a rolníky, to znamená ty, co pracovali. Dával jim zadarmo, jim dával kus lesa, aby si ho vyklučili, postavili si vesnici, udělali si políčka, dílny a tak dále. Tak Karel IV. Byl první, který jsem začal na naše území zvát Němce. Před Karlem IV. Jan Lucemburský to nedělal. Janu Lucemburskému byli Čechy naprosto volné. Ukradené, ale netahal jsem Němce. Netahal jsem Němce. No tady taky nebyl. Protože on tady nebyl, on odsaď jenom vysával ano, šíleně celou ekonomiku. Takže v podstatě to, co dneska dělá Evropská unie vůči nám, tak to je přesně to, co dělal Jan Lucemburský. Ano. On si válčil a všechny ty války mu platila česká země. A Karel IV. Tyhle ty věci dělal proto, aby pozvedl tuhle tu zemi, protože to byli mistři, kteří sem vlastně přinášeli to umění těch řemesel a ty se tady začaly šířit. Jo? To jsou ty základy potom té vyspělosti, která tady je. Ale jinak Karel IV. Byl nejlepší náš vládce, který jsme měli. To já jako neříkám, pozvedl tu řeč, ale jenom jsem ti řekl, že se to moc neví, že to byl on, který sem natáhnul německou diasporu. Jo, to je v pořádku. Teď jako se podívej. Každý vládce má jak pozitivní, tak negativní rozhodnutí. Jo? Jde jenom prostě porovnat chybná a nechybná rozhodnutí, protože samozřejmě ten vládce ty rozhodnutí dělá v okamžiku, kdy neví, nemá všechny informace, nezná všechny důsledky. Ale hlavně on se na to dívá z pozice své doby a ne z pozice naší. Nicméně já bych to uzavřel tím, že to ještě běží, že jo? Nebo už to doběhlo, ten seriál. Já nevím, myslím, že ne. Ještě to běží. Tak si to když tak poslechněte, protože je to jedna z možností, jak i v těle těch dobách, kdy jsme pod útlakem a tlačený vším možným zapomenout na své dějiny, se něco dozvědět o velkých, významných momentech dějin národa českého a českých zemí obecně. A tak přiřeju si polívčičku, tak když jsme se... Hovoří Karel IV. A musím říct, že opravdu díky zapálení rodině Pavlisový, kterou jsme do toho zblbli úplně celou, včetně dětí, a díky obrovské práce právě Svobodného rádia,
Hlavně Ivety. Ivety, ne, jsou Ivety Richteřikové. No, teď tam patří sem do rodiny. Já vím, ale tohle to byla jenom její zásluha. No, zaplať pánbu na to, že máš tady takhle samostatný lidi. Tak myslím si, že je to krásný projekt, který stojí za to, ano, si poslechnout. Je to dobrý. Strávili jsme několik měsíců na tom, ale jako já na to vzpomínám strašně dobře. Jdeme na další dotaz, a protože už vím, že se nám krátí čas, aha, tak jsem bude se rozkecal, poslední. Omlouvám se. Dobrý večer. Teď jsem četl, a říkali to i v televizi, že to pan Blatný, že pan Blatný prohlásil: petici milionu chvilek, to bylo proti Babišovi, jo, jsem podepsal. To je petici kritizující vládu Babiše. Než tyto výhrady je ale podle něj důležitější nyní vládě pomoct. U mě klesl na nejnižší úroveň. Zdraví Karel. Tak co na to říkáš? On se přiznal, že to podepsal, to se vědělo. Já jsem rád, že je to rovný chlap, že nezatlouká, nekroutí se a neříká, byl jsem donucen a já nevím a já nevím, co všechno. Já jsem ale dokonce četl, že on taky měl původně říct, že to nepodepsal a že to někdo mohl podepsat jeho jménem. Takže teď se asi pochlapil a přiznal to. Ale já bych mu to taky nevyčítal, protože to bylo vyjádření svobodné vůle. No a teďka, když je potřeba tomu státu, tomu národu pomoct, no tak tyhle ty žabomíší války musí jít stranou, ano, a musí se hold ke strojům. A teď jenom uvidíme, jestli chce pomoct národu. A nebo sobě. A nebo sobě. Přesně tak. Tak vážení přátelé, ještě poslední věc. Prezident Zeman mu řekl při jeho inauguraci: jste sebevrah. To je. Protože v tuto chvíli nezná problematiku a chod ministerstva a v tuhle tu exponovanou chvíli vybičovanou médií až k šílenství, to je opravdu pomalu sebevrah. Ale pokud je to sebevrah s dobrým srdcem, tak to zvládne. Tak to pokud zvládne. Ne, tak si kope hrob. No. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Ivanem Kratochvílem. Ivane, díky, že jsi si na nás udělal čas. S tebou je vždycky příjemný povídání. Děkuju, s tebou taky. Takže jenom, vážení přátelé, upozorňuji, v úterý od 19 hodin se budeme s Ivanem Kratochvílem a po Skypeu se připojí i Vogec. Budeme povídat o třetí světové válce. Myslím si, že to bude zajímavé povídání. Vzpomeňte na povídání o bejrutském býbu. Ano. To bylo taky velice zajímavé. Takže, Ivane, ještě jednou díky a rádo jste z toho. Těším se na úterý. Já taky. Takže, vážení přátelé, to bylo od nás všechno. Ještě poslední větu, no, prosím. Samozřejmě, ano. Já vím, já už jsem tím trapný. Ale pánové, prosím vás, než půjdete spát, vyčistěte si zuby, obejměte své ženy a polipte je. Oni na to opravdu čekají. Takže říkal Ivan Kratochvíl. Dobrou